Tak na výrobu další pasti použiju stejné místo jako předtím. Budu na to potřebovat zase 3 tyčky. 2 kolíky, na kterých jsem si udělal zase takovýhle zářezy. Potom špičky, asi tak 40 cm dlouhý zhruba. A další kolík, který vlastně jsem sploštil takhle na obou stranách. Kolíky si zabouchám do země. Zhruba tak 30 čísel nad zemí by mělo stačit, aby byl zářez. Druhý kolík, aby tady ten vlastně, aby to tak nějak bylo, aby se to tam dalo zašprajcovat, takže nějak někde tady. Jo, to je ono. Takže na jedné straně toho prostředního kolíku jsem si udělal uzlík, přivázal jsem to tam. Teďko si udělám smyčku. Naměřím si to, jak by to zhruba mělo tak nějak vypadat. A teďko to omotám tady na ten druhý konec. Past mám připravenou. A mělo by to tak nějak takhle vypadat.